Dneska tady mám příběh z jednoho z nejtrapnějších momentů v mém životě. A ne, nestal se mně, ale stal se mýmu kámošovi a kámošce. Byl jeden den, kdy my jsme si řekli, byl pátek, blížil se víkend a my jsme se s kámošema už předem dohodli, že asi půjdeme ven, půjdeme někam si sednout, půjdeme se někam uklidnit, pokecáme, řekneme si, jaký je život, co je novýho. V každý partě je nějaký pár, který se do sebe zabouch. Dva lidi určitý, který se do sebe zabouchli a snaží se navázat nějaký vztah. Já bydlím teda od mých kámošů trošku dál, tak já jim jel naproti autobusem, kde jsem vyzvedl jednoho kámoše a druhýho kámoše. Jeden z těch kámošů je ten, který je tady v tom příběhu obětí. A tak jdeme my tři a měli jsme sraz na náměstí, kde jsme se všichni potom střetli a potom jsme někam šli. Měli jsme takový odlehlý místo za jedným obchoďákem, kde tam byly takový ty nějaký vodovod, asi to byl, nebo plynovod, nevím, ale byly to trubky, které i když mrzlo, tak byly docela teplý a hřály jakoby na zadek. Což bylo výborný místo, kde my jsme všichni prostě kecali. Někdy se i poznávali teda, normálně se tam přidávali cizí lidi, kteří úplně ej, prostě můžeme pokec s váma. Tak jsme vždycky přitáhli a bylo to v pohodě. Ale tady ten příběh je o jednom páru, který byl v naší skupině, který se do sebe tak nějak zabouchl. Můj kámoš, který jsem vyzvedl ten den jako první, řekl, že se mu ta holka celkem líbí a mohl by to s ní zkusit. Čirou náhodou jsou spolu doteď, už měli, nedávno slavili roční výročí, asi 13 dní naspátek, což je dobrý od nich, vydrželo jim to, tak jsme si sedli na ty trubky, připravili jsme si někdo měl v plánu se tam opít, někdo ne, ale tak nějak nechali jsme to vždycky na tom člověkovi. A tak nějak běžel ten den dál, bylo už 9, skoro 10 hodin a kámoš za mnou přišel, že úplně hej, mně se ta holka strašně moc líbí, já nevím, jak pokračovat dál. A já úplně prostě jako člověk, který nikdy v životě neměl holku. Neříkám, že jsem nikdy s nikým nic neměl, ale v životě jsem neměl žádný vztah. Tak úplně prostě ten kámoš šel za mnou a já úplně proč jdeš za mnou, když sám víš, že já ti asi nějak neporadím. Ale tak okej. Snažil jsem se mu poradit úplně, co jsme tam vymýšleli, byly na moje plány na třetí světovou. Jak jsem mu řekl, normálně běžte někam jinam, začněte se spolu bavit a jestli ta holka tě má ráda, tak bude pokračovat dál, nebo uděláte nějaký krok společně. Tím jak jsem mu řekl, že hele, běžte někam dál od nás, tak to asi moc nevzal moc vážně a sedli si asi 2 metry od nás, takže moc si nepřilepšil, teda bylo slyšet úplně všechno, co se říkají, ale tak měli tam nějakou svoji konverzaci. Většina lidí už byla celkem na mol, já ne, a tak nějak ty dva, můj kámoš a ta kámoška se tam spolu nějak bavili a už vidím jakoby, jak to jde do toho intimního, já nevím, jestli to poznáte, ale prostě už to šlo do toho intimního. A ten kámoš šel pro pusu. Nebál se toho. A já jsem byl asi jediný z té skupiny, kdo to viděl, protože ostatní se tam bavili a dělali hovadiny, ale já na ně koukal, jenom jsem se tak otočil prostě, bavili jsme se, já jsem se otočil hlavou a ty dva, úplně nechápu, co to bylo, oba dva, nikdo z těch dvou se v životě nelíbal. A ten způsob, já neříkám, já se mu nesměju za to, že líbal, protože nikdy v životě nikoho nelíbal. Ale ten způsob, jak jim líbal, on otevřel pusu a on prostě jí narazil na hlavu. Kámoš, jak má velkou pusu, tak úplně narážel prostě úplně na ní. Ona je asi o 2 roky mladší, ta holka. Opět, jak se tam oblízávali a bylo to trapný vidět. Potom, co se nějak jako rozpustili, tak kámoš přišel za mnou a úplně viděl jsi to, kámo, a já mu pokročil dál a úplně. Jo, kámo, držím ti palce, určitě, bude to dobrý vztah a do pár dnů prostě chodili spolu, takže vztah jim drží, ale ten moment, kdy se prostě začal líbat úplně tam ten, okej, já už nejdu moc do detailů, ale tak já doufám, že se vám dnešní příběh líbil, jestli máte nějaký trapný situace z vašeho pokusu o líbání se s někým, nebo jste někoho viděli, načapali jste někoho takhle, určitě napište do komentářů, rád to čtu. Miluju to číst, ale vy si užijte nádherný zbytek vašeho dne a my se uvidíme u dalšího videa. Čau, čau. Yeah, knew I was certified before anyone heard of I kept my tunnel vision when they said diversify, cause I knew that every verse is fire, and if I die today I'm certain that these words survive, standing at this party with these girls who only here because of certain ties, black hoodie cause they told me it was shirt and tie, I see these fake 10s, swear to god they worse than 5s, telling half truths, I swear to god they worse than lies.